Jo, no. A jo, tak, ty jo. Ty jo, to je strašný, co mám za iflit. To říká to asi 5 minut předtím, než nech to. To bylo Poldo. No. Hej, on je na tom mostě nad Novou a má miny, ale míří AKčkem, bude co. Už to jede. Záda? Už tu už jede autí nějaký. Ale rychle, si myslím, že to asi víc. Oba dva knocked out, ale. No tak, Poldo, tohle bylo úplně nejlepší, co jsi udělal. To všichni jde pěšně lutný, no, nevím rychle. Já vím, nevím, tady už zase někdo jede. Je další, pohoj, já mám vypnu. To nemá HPčka a běže lutnou. No, on zase jenom... No prdel. To je madman. On vůbec neví odkaze. To je, ten další jej. V autě, teď jde. Ty vole. This is the end, Šimone, díky moc. Čtvrková skoupa, suppressor. Šimone, pojď hodovat, chlapáku. Poldo, tohle bylo nejlepší. Já jsem si to bez já jsem si tohle bez prdele nahrával teďka, vole, a jsem za to skurveně rád, vole. Je tady medkit a... Jo?